Vás moc vítám na dnešní slavnostní chvíli. Moje jméno je Pavel Suchan, jsem místopředsedou České astronomické společnosti, ale nebojte, půjdeme ještě výš. Předsedovi České astronomické společnosti, čestnému předsedovi České astronomické společnosti, a oceněnému dnešní předsedovi. Astronomika vlastně, ne letošní. Když se podíváte kamkoliv do vesmíru, jakmile se díváte do vesmíru, teda platí, když se díváte takhle napříč, tak se díváte nikoli v přítomném čase, ale do minulosti. A dneska to zažijete na pravou kůži, protože uslyšíte laureátskou přednášku ceny Litera astronomika za rok 2020, čili budete v roční historii. Nebudeme pokračovat dál, ale musíme vyrovnat ten rok, takže přetlak je prostě velký. A my jsme rádi, že jsme se tady s vámi sešli a že ji před vámi můžeme předat. Ale k tomu, abychom ji mohli předat, tak k tomu musel předcházet proces, komise zasedla, posoudila návrhy a zdůvodnění, proč právě, teď už možná to nemůže zaznout, protože tady mezi námi je, pan docent Michal Švanda ze Slunečního oddělení Astronomického ústavu Karlovy a z Astronomického ústavu Univerzity Karlovy, tak jí dostal tu cenu na základě nějakého návrhu. A poprosím předsedu České astronomické společnosti, profesora Petra Heinzla, aby přečetl takzvané laudáci. Ale on to nečte ani tak jako předseda České astronomické společnosti, tím bude, až bude předávat cenu, ale jako sluneční fyzik. Nemusíme samozřejmě držet závis na úzdě, sluneční fyziko je to dobrý, ten musí být zhůru v noci, každý astronom maká v noci, zatímco my spíme, sluneční fyzikové se to odpracuje dne, ale zatímco ocenění je slunečním fyzikem, tak pan profesor Petr Heinzl je také slunečním fyzikem, takže laudáci opatří do jeho rukou, prosím pěkně. Děkuji za úvod, tak já nebudu již opakovat to, co zde bylo řečeno, takže bych tady přečetl to laudácio a případně ještě nějak doplnil. Docent magistr Michal Švanda, PhD, se narodil v Havlíčkově Brodě, to je zajímavé, nevěděl. Dokonce 13.8.1980. A vyrůstal nedaleko ve Ždírci na Dopravě. Je zaměstnán ve slunečním oddělení Astronomického ústavu Akademie věd České republiky na Ondřejově a na Astronomickém ústavu matematicko-fyzikální fakulty Karlovy univerzity v Praze. Tyto dvě instituce spolu velice úzce spolupracují, takže úplně v pořádku, je to ideální. V roce 2012 získal ocenění Astronomického ústavu Akademie věd pro mladé vědecké pracovníky, takzvanou prémii Jana Friče. Jan a Josef Frič to byli bratři, kteří koncem 19. století žili v Praze a velice se zajímali o astronomii a rozhodli se vybudovat Ondřejově observatoř. Bohužel Jan Frič předčasně zemřel a tu observatoř nakonec budoval jeho bratr Josef Frič za pomoci svých kolegů a přátel i profesionálních astronomů. A my jsme právě na Astronomickém ústavu tu cenu pojmenovali potom bratrovi po Janu Fričovi. V roce 2014 obdržel Michal Švanda cenu Akademie věd pro mladé vědecké pracovníky za vynikající výsledky vědecké práce za práci v oboru helioseismologie. Někdy říkáme slunce třesení. Slunce se třese, hvězdy se taky třesou a to je úžasná věc, on o tom asi bude hovořit. No ne, jo. No tak já nemám čas to tady rozebírat. Pak ještě mohu říct, že jsem něco špatně. Se zdržím poznámek. V roce 2016 byl oceněn cenou předsedy Akademie věd České republiky a nadačního fondu Neuron za významný přínos v popularizaci astronomie. Michal Švanda začal publikovat své první články ve druhé polovině 90. let ve zpravodaji amatérské přehlídky úlohy v závodce Bílý trpaslík. V uvozovkách kladu. Bílý trpaslík. Bílý trpaslík pro vás možná některý překvapí. Bílý trpaslík je typ hvězdy. Jsou hvězdy a máme různé hvězdy, mnoho hvězd. Slunce, jak uslyšíte, je také hvězda. No a některé hvězdy se nazývají Bílý trpaslík. Jsou to vlastně taková konečná vývojová stádia hvězd.
Později byl několik let editorem a svazečem toho zpravodaje. Aktivně přispíval na web instantních astronomických novin a v současné době píše populární články ve časopisu Astrophys. Byl také členem redakční rady a tajemství vesmíru. Od roku 2014 zahájil unikátní projekt pravidelné popularizace vědeckých výsledků pracovníků Astronomického ústavu Akademie věd České republiky, který do současnosti dosáhl neuvěřitelných 174 pokračování. Mohu potvrdit, mě také několikrát kontaktoval, co se týkalo mých článků a velmi pěkně je tedy spopularizoval. To je taková popularizace pro řekněme, poučenou no, komunitu, ale je to velmi pěkné. I když hlavním oborem vědecké práce docenta Švandy je sluneční fyzika, jeho široká erudice pokrývá veškerou současnou astrofyziku. Z tohoto záběru vychází i jeho úspěšná pedagogická činnost na Astronomickém ústavu Matematicko-fyzikální fakulty Karlovy univerzity, kde přednáší sluneční a plazmovou fyziku a vede studentské práce. Je autorem dvou populárně naučných knih Slunce a druhá Slunce dalekohledem, vydané nakladatelstvím Aventinum v roce 2012 a je spoluautorem revidovaného vydání knihy Planety 2014. Každoročně přednáší v českých hvězdárnách, planetáriích a astronomických kroužcích. Úspěšně vystupuje také v rozhlase a v televizi. Takže závěrem musím konstatovat, že výše uvedené plně dokládá, že Michal Švanda je vhodným kandidátem na udělení ceny Litera Astronomica pro rok 2020, čili to je za minulý rok, to už jsme tady slyšeli. Proto výkonný výbor České astronomické společnosti v souladu se statutem ceny udělil Michalu Švandovi cenu Litera Astronomica 2020. Takže my jsme mu ji teďka dali. Prosíme, laureáta. Ještě prosím, profesore. Já uvedu toho druhého, který bude předávat. Já tu dobu pamatuju, když v České astronomické společnosti můžete být předsedou totiž jenom dvě volební období. A tak tento teď přesoupí. Profesor má tady druhé. Tak když ten druhý, který teď přestoupí, skončil své druhé volební období, tak se všichni zbouřili a říkali, to není možný. My o něj nemůžeme přijít. To nejde. A tehdy se dostanu doplnila funkce čestného předsedy. Čestný předsedou České astronomické společnosti byl velmi jednohlasně zvolen pan doktor Jiří Grigar. Takže poprosím ho. Přesně České společnosti a pana docenta Michala Švandu, aby došlo k předání ceny. Takže milí pane kolego, tady máte tu cenu, ale já si velice vážím to, že právě to dokážete dělat nejenom pro Sluníčko, ale pro všechny ostatní hvězdy, které jsou ve vesmíru. Michale, tak já děkuji. Jo, děkuji. Tak jsem tady pro fotografii ukázal. Tak po tom moment se to říká, ano, a zatímco se fotografuje, tak já uvedu to, co budu předávat ještě jako druhé desky, protože cenu podporují dvě instituce, jednak společnost Astrophys, drobnou finanční částkou a potom zhruba asi 250 kg knih na kladnický Kapsersberg. Záleží na tom, jaký si koupíte. Vkladní knížka, ta je lehká. Takže poprosím pány, aby předali ještě za podporovatelé tyto certifikáty. Tak to jsem uvěděl. Pokud máš velké auto, tak to je 250 kg. Ale musíš na jedno, protože to platí nějaký čas. Takže představuji vám pana docenta Michala Švandu, laureáta Litery Astronomiky za rok 2020. Ještě promiň, jestli než laureát začne přednášet nebo něco pronese, já vás budu motivovat, abyste opravdu jako psali a případně byli budoucími laureáty, protože vy jste to neviděli, já jsem to viděl zepředu nebo z boku, tady seděl tatínek, tady seděly dvě dcery, a pan profesor čte laudáciu a teď ty holky, fuck, je to náš táta. Tak se vždycky mohli jít, tak to bylo moc hezké. Tak jo, pan docent Michal Švanda.
Dobře, já moc děkuju. Já si se zde ceně hodně považuju. A jak jste říkal, že jste rád, že nepotřebujeme funkce, tomu já vlastně musím asi zneužít citát, který používá Neil deGrasse Tyson, který říká něco ve smyslu, že jako největší životní výzvou je o problému vědět dost málo na to, abychom si mysleli, že máme pravdu, ale ne dost na to, abychom věděli, že to máme prostě špatně. A to si myslím, že něco, co pro tu popularitu se hodně hodí. Nějak se dostávat jenom do těch neúplně hlubokých souvislostí, aby se o tom dalo ještě nějakým způsobem psát. Takže já rozhodně děkuju. Děkuju pěkně. Následuje laureátská přednáška a já jenom předem omluvím pana doktora Grigara, který od půl druhé má další program v budově krajské knihovny, takže to nebude tímto odcházet, to nebude tím, co to nudí, ale že musí být zase. Takže prosím. Já když jsem si připravoval, jako když jsem dostal tu možnost pro nás laureátskou přednášku a udělal jsem si teda astronomika, tak jsem rozhodně přemýšlel, jak to nějakým způsobem pojmout, protože ta cena není udělena za vlastně sluneční fyziku, byť teda sluneční fyzika je hlavně obor mé činnosti a je pravda, že ta popularizace prostě v tomto je pro mě jednodušší. Je mnohem jednodušší pro mě psát popularizace články, které se zabývají tématy té sluneční fyziky, a proto jsem si tady zvolil jako přednášku krátké povídání o tom, jaké je naše sluníčko a co o něm dneska zhruba tak víme. A já popravdě řečeno jsem trošku rád, že je vlastně tady neustále zataženo, takže tady kolegové z jihlavské pobočky nedostali šanci vám tu slunce ukázat. A já to teda se pokusím udělat prostřednictvím tady televizní obrazovky. Ta přednáška je pro mě taková trošku jiná z mnoha důvodů, jedna z toho, že jste se dozvěděli na začátku, jak já jsem v podstatě místní. Byť teda od vysokoškolských studií jsem přesídlil do Prahy a jejího okolí. A druhá taková nezvyklost je, že to je vlastně úplně poprvé, kdy na své vlastní přednášce mám rodinu. A k tomu ještě nikdy nedošlo. A to dokonce několik generací, mám tedy jednak svoji paní, dvě dcery a mám tady své rodiče, kteří bydlí ještě v tom dalekém dílci nad Bobravou. Já bych tady ještě měl říct, že můj táta včera oslavil životní jubileum 65. narozeniny, takže vedle to trošku, takže to je možná první část dárků. Doufám, že to nebude zklamání. Tak, povídání o sluníčku. Možná si kladete otázku, Pavel tady nechce předestřel, že sluneční fyzikové se živí tou svou prací ve dne. On dokonce docent Mesároš od nás fakulty vykládá vtip, ono to je snad tý maďarské činí, které říká, že slušný člověk si na svůj chleba vydělává ve dne. A jsou tam jenom tři výjimky. Jsou tam neslušná povolání, která si vydělávají své povolání v noci, a jsou zloději, lehké děvy a astronomové. Ty sluneční fyzikové jsou v tomto slušně výjimkou, takže já jsem rád, že patřím mezi ti, kteří si vydělávají slušně. A ono to trošku jako iniciuje tu myšlenku, že mnozí lidé si myslejí, že slunce vlastně nepatří do astronomie, právě protože je vidět ve dne. Takže můžeme si možná klást otázky, proč bychom se vlastně měli zabývat studováním něčeho takového, jako je naše slunce. No těch hledisek, které k tomu můžeme přijmout, je několik. Jednou z nich je, že to slunce je ve skutečnosti i z té hlediska astrofyziky velmi zajímavý objekt. A je to mimo jiné proto, že to je takový prototyp celé třídy kosmických objektů hvězd. Naše slunce je hvězda, všechny ty ostatní hvězdy, které vidíme, když se v létě položíme do trávy, tak jsou vlastně jenom nějakým způsobem různě vzdálená, různě velká, různě vyvinutá slunce. A díky tomu, že je blízko, a to já bych řekl luxusně blízko, tak my ve srovnání s těmi ostatními hvězdami na tom slunci vidíme spoustu záležitostí. A to je něco, co my se právě snažíme studovat. Snažíme se vlastně pochopit, jakým způsobem to slunce funguje. A ta naše idea, která zatím to je, že pokud budeme dobře chápat, jak funguje naše slunce, tak si můžeme myslet, a to se vlastně trošku Neil deGrasse Tysonovi, že toho budeme vědět hodně i o těch ostatních hvězdách. A takhle to skutečně funguje, protože my jsme v současné době jako astrofyzikové přesvědčení o tom, že
Hvězdy ve vesmíru, všechny hvězdy, včetně našeho Slunce, řízeny stejnými fyzikálními rodnicemi. A že se prostě liší svojí hmotností s těmi vlastnostmi, a že jsou to v zásadě stejné typy objektů. S tím souvisí i taková praktická záležitost. Naše Slunce je velkým zdrojem energie, budu o tom ještě mluvit, a způsoby energie si vyrábí takzvanou termojadernou fúzí ve svém hvězdném nitru. A to je, pěkně prosím, typ reakce, kterou bychom tady na Zemi strašně rádi zvládli, protože by nám pomohla vyřešit energetickou krizi, která v posledních dnech, jestli sledujete sdělovací prostředky, tak nabírá trošku úplně jeho směru. Mluvím tady teď z pozice klienta jedné, ne úplně té, ale spojené. Tak. A další záležitost je ta, že to Slunce je magneticky aktivní a ta magnetická sluneční aktivita nás nepřímo a někdy přímo ovlivňuje možná trošku víc, než si myslíme. Když se podíváme na Slunce jako takové, jako na objekt, jako na těleso, tak skutečně musíme říct, že je to nám nejbližší hvězda. Ona leží ve vzdálenosti 150 milionů kilometrů, což to nejrychlejší, co známe, tak uletí za 8,3 desetiny minuty. To nejvíc je světlo, to jsem asi neřekl. A pro tu představu, teda, jak jsou vzdálené ty další hvězdy, tak ty další nám nejbližší je trojhvězdný systém Alpha Centauri, kterou nemůžeme vidět v noci z naší oblohy, ale třeba když vyrazíte už na Kanárské ostrovy, tak tam už je pozorovatelná poměrně dobře. A ta se nachází v takové vzdálenosti, odkud to samé světlo, co Slunce letí 8,3 minuty, letí přes 4 roky. Takže to je ta další nejbližší hvězda, která se nás týká. A když se podíváme třeba na tu letní oblohu, tak hvězdy, které jsou součástí letního trojúhelníku Vega, Deneb a Altair, tak kdybychom se o ní bavili, tak ta hvězda Vega už se nachází ve vzdálenosti 26 světelných let a Deneb to je 1600 světelných let. To znamená, že ta hvězda, na kterou se sledujeme, na kterou se díváme, tak se díváme do té minulosti 1600 let, a ukazuje nám to, jak ten vesmír je do jisté míry opravdu hodně prázdný. A Slunce samo o sobě má průměr asi necelých 1,5 milionu kilometrů. A zkusme si teda představit, jak vlastně jsou tato dvě čísla v relaci. Toto čísla velká, strašně pak, když se představuje, tak pojďme se podívat vlastně na mapu, která bude mít určité měřítko a vezměme si měřítko 1,5 miliardy. V takovém případě se ze milion kilometrů stanou metry. To bude znamenat, že naše Slunce by se od Země nacházelo ve vzdálenosti zhruba 150 metrů. A jeho rozměr, by odpovídající rozměr na tom měřítku, by byl 1,5 metru, 1,40 by byl průměr toho tělesa. No a teda v těch 150 metrů vzdálenosti najdeme naši Zemi, a jak by byla velká ta naše Země, ono tam by měla něco přes 1 cm. Takže to jsou poměry, které máme tady v rámci naší sluneční soustavy. To Slunce je relativně veliké, a ono je nejenom veliké, ale i hmotné. Celková hmotnost dosahuje úrovně 2x10 kg, zase strašně velké číslo. V principu to ale znamená, že z hlediska celé sluneční soustavy je to skoro 100%. 99,85% sluneční soustavy je koncentrováno v našem Slunci. A potom jsou nějaké to smetí, které je všude kolem, to jsou planety, to jsou prostě různé planetky, meziplanetární prostor je vyplněn vlastně kamení nejrůznější velikostí a pak tady na Zemi máme takové nějaké objekty, jako jsou lidi a podobně. A z hlediska toho energetického je vlastně Slunce nejvýraznějším a nejvýznamnějším zdrojem energie v celé sluneční soustavě s celkovou svítivostí zhruba 4x10^6 W, opět velikánské číslo. Já jsem si tak pro zábavu pokusil vypočítat, kolik bychom potřebovali planet typu Země, kdybychom je pokryli temelíny, pěkně jeden temelín vedle druhého temelínu a měli bychom to včetně ostrovů, pevnin, ledovců, oceánu. A dostal jsem číslu, že pokud bychom chtěli energeticky vyrovnat takovými těmi temelínovými planetami to, co vyprodukuje naše Slunce, tak by těch planet muselo být skoro 0,5 miliardy. Takže opravdu je to poměrně významný energetický zdroj. No a tu energii naše Slunce uvolňuje v nejrůznějších takových globálních dílkách. Určitě jste všichni viděli duhu. Duha vlastně není nic jiného než sluneční záření, které je rozdělené podle globálních dílek. A ono se dá ukázat, že skutečně naše Slunce je zdrojem
záření světla, úzovka, přes celý elektronický obor. To, co my vnímáme, je oblast takzvaného viditelného záření, to je tady. A to viditelné záření viditelné mimo jiné proto, že zrovna v této oblasti naše Slunce toho záření vysílá nejvíce. Nebo to je celku logické, ale to je samozřejmě život tady na té planetě vyvinul naprosto v souladu s tím, jak měl ty podmínky. A ty podmínky ho jednoznačně nastavily tak, že pokud se chceme kolem sebe rozličit, tak je asi dobré využít toho maxima, co nám to Slunce posílá, pokud teda potom říká ta viditelná oblast. Na jedné straně plnodílek delší je potom záření takzvané infračervené a potom jsou tam radiovlny, mikrovlny, radiovlny a tak dál. Tak to jsou typicky záření, které to infračervené, to tepelné, třeba sála z těch infračervených panelů. Na stranu druhou máme záření, které má vyšší energie, kratší vlnové délky, to je infračervené záření a potom třeba rentgenové. Tady vidíme, že vlastně Slunce toho vysokoenergetického záření nevyzařuje moc. Opravdu na maximum je v oblasti toho viditelného záření, pak je poměrně hodně v té infračervené oblasti a postupně jako klesá do těch dalších vlnových dílek. A nicméně to není všechno, co my tady na Zemi udržíme, protože naše Země, buďme za to rádi, má svou zemskou atmosféru a ta zemská atmosféra z toho celkového slunečního záření propouští jenom určité úseky. Takže vlastně prakticky blokuje tu vysokoenergetickou část, pouští jenom málo toho ultrafialového záření, to je to, co nás opaluje. A takové to, které by nám bylo opravdu nebezpečné, to, které štěpí štěpí dnešní struktury nebo záření rentgenové, které by pro nás bylo opravdu zabijácké, tak to nepropouští vůbec, díky tomu, že máme ozonovou vrstvu. Na té straně další, druhé, dlouhovlné, existují takzvaná okna propustnosti. A to jsou místa, kde velmi málo stíní, v úrovkách stíní tomu záření voda v zemské atmosféře. Takže máme právě oblast, která je v oblasti toho infračerveného záření, mikrovlnného záření, potom v těch oblastích rádiových vln. No ale to všechno znamená, že pokud chceme nějakým způsobem Slunce pozorovat v celém tom spektru od těch rentgenových až po té rádiové vlny, no tak občas musíme prostě jít někam jinam. Nemůžeme to pozorovat z povrchu zemského, ale musíme pozorovat například z kosmu. Takže ta kosmická pozorování opravdu se týkají především z té vysokoenergetické oblasti spektra, ultrafialové a rentgenové. Tady si jenom dovolím poznamenat, že v těchto oborech to Slunce nevypadá po každé stejně. My jsme možná třeba z novin, když se to občas objeví, zvyklí na to, jak Slunce vypadá v té viditelné oblasti spektra. A ono tady v tom hraje roli fyzika, optika, která říká, že rozlišení, čili v podstatě jakoby velikost podrobností, které chceme pozorovat, závisí na té vlnové délce, na které pozorujeme, a potom na velikosti toho přístroje. Platí tam takový ten vztah. A ten vztah nám ale třeba říká, že to, co jsme schopni spatřit v takovém loveckém triedu, kterým koukáte po senkách, v lese a po velkách, který má průměr zhruba 5 cm toho vstupního objektivu, tak ten toho rozliší v tom optickém oboru tolik, jako kdybyste chtěli pozorovat v rádiových vlnách na 11-kilometrové anténě. Ta anténa by musela mít opravdu 11 km v průměru, aby bylo možné něco takového pozorovat. No, taková na světě není. Největší anténa, která je v současné době činnosti, tak je v Číně teleskop FAST, který má asi 0.5 km. Nic většího zatím nikdo nikdo nepostavil. Využívá se ovšem tzv. Interferometrie, to je kombinace mnoha antén, které se dávají vlastně signály dohromady a pak je možné pozorovat na základnách, které by odpovídaly opravdu dalekohledu s velikostí, řekněme, desítek kilometrů. A to je například projekt tzv. ALMI, který vzniká už dlouho a v poměrně dobrém provozu v Chile. A Česká republika je toho plotně podstatečnou součástí. Kdybychom se teda měli podívat na to, jak vypadá Slunce ne v těch interferometrických pozorováních, ale v těch jednotlivých oborech, tak v takovém rádiovém oboru vypadá třeba takhle. To je snímek z radarové antény, která má rozměr zhruba něco kolem 100 metrů, jestli se nepletu, a tam vlastně nevidíme nikde nic pořádného. A my v podstatě s pomocí toho rádiového pozorování pozorujeme to Slunce jako ty ostatní hvězdy. Nedokážeme je prostorově rozlišit a tím pádem jsme schopni ale vnímat nějaký integrovaný signál. Když se budeme postupně v těch vlnových dílkách dostávat do kratších vlnových dílek, tak takzvané oblasti mikrovlnné, tak už najednou začneme vnímat některé podrobnosti.
Tady vidíme, to je pozorováno dalekohledem, vlastně taky stále anténa, no, to není dalekohled optický, je to dalekohled rádiový, a ta anténa má asi 600 metrů průměru, je to taková, taková kombinace, no, to není celý slova anténa, takový jako prstenec antén, a tam je vidět, že některé ty oblasti na Slunci jsou světlejší, nebo správně bych říkat, přichází od nich více záření v tom daném spektrálním oboru, a některé jsou jakože tmavší, takže najednou můžeme vnímat, najednou musíme vnímat, že to Slunce už na sobě má nějaké povrchové podrobnosti. Když se podíváme do blízkého infračerveného oboru, tak právě vidíme, že těch podrobností je mnohem víc. Máme tady útvary, které jsou zjevně poměrně malými zdroji infračerveného záření, budeme mluvit o těch filamentech, oblasti, které jsou tmavší, menší do toho infračerveného záření, a pak nějaké pásy oblasti, které jsou jakoby světlejší. Když se posuneme ještě k tomu vizuálnímu oboru, no tak to je tak, jak to Slunce známe. Tady dokonce jsem si dovolil přehrát takzvané timelapse, čili sekvenci snímků, časoběrný film, který ukazuje, jak vypadá Slunce v průběhu času roku 2011, někdy v listopadu, jak si daleko hledem, který pozoruje v tom optickém oboru. Takže tohle něco takového bychom mohli vidět, kdyby se vyjasnilo a jihlavská pobočka měla víc ještě stí při pozorování. Tady si všimněte, že tady jsou takové útvary, které jsou asi zjevně součástí toho Slunce, protože po tom povrchu nějakým způsobem utíkají, není to věc teda daleko hledu, a jsou to nazvané sluneční skvrny. Sluneční skvrny jsou vlastně nejvýznamnějším projevem sluneční aktivity. Oni jsou výrazně tmavší než to okolí, a to je proto, že jsou chladnější. Tady je to sluneční okolí, ta sluneční povrch má teplotu asi 6000 stupňů, zatímco v těch skvrnách je teplota asi 4,5. Čili ten teplotní kontrast je zhruba 1500 stupňů, nám poměrně zapracuje o tom fyzikální zákon, jak říkají, že to je výrazně méně intenzivní zdroj záření, a tím pádem my je vnímáme jako tmavé. Když se podíváte na libovolnost těch skvrn, tak vlastně zjistíte, že jedna utíká směrem někam, to je dané tím, že naše Slunce lokuje, otočí se jednou dokola asi jednou za 24 hodin, pardon, za 25 dní jsem chtěl říct, zhruba za měsíc. Ale mimo jiné v rámci těch slunečních skvrn dochází k jejich vývoji. Občas se objeví jakoby z ničeho, postupně se vyvinou, rostou, pak se zmenšují a mohou zaniknout. A sluneční skvrny na Slunci existují, protože tam je velmi silné magnetické pole. Intenzita magnetického pole v tom samotném centru sluneční skvrny je srovnatelná s intenzitou magnetického pole magnetické rezonance, když vás hodí do tunelu, tak tam je zhruba 1 tesla, tak v rámci těch slunečních skvrn je zhruba 0,5 tesla silné magnetické pole. A právě to magnetické pole tady v podstatě zpomaluje tepelné proudění směrem z nitra Slunce ven, ta oblast tedy má příležitost rychleji vychládat, a proto je teda potom chladnější. Pojďme se podívat ještě dál výše do sluneční atmosféry a do specifické čáry vodíku, takzvaná H-alfa čára, která je v optické oblasti spektra, kde to Slunce vypadá zase jinak. Vidíme tady tmavé rozvedené filamenty, to jsou vlastně oblaka ve sluneční atmosféře, která rozstylují světlo, které přichází ze spoda i do stran, a proto se nám tady tmavší. A proto tady jsou jasnější oblasti. Jak vidíme, nějaké průtoky slunečních skvrn vypadají jinak než v té atmosféře, a jejich okolí je jasnější. To znamená, že tam dochází k nějakému intenzivnějšímu uvolňování energie. To je vidět ještě více, když se podíváme, a teď se dostáváme do té tvrdé oblasti elektromagnetického záření, do ultrafialové oblasti, a tím pádem i nějakým způsobem procházíme nahoru ve sluneční atmosféře, kde to je zhruba ve výšce několika tisíc kilometrů nebo 10 000 kilometrů, kdy to odpovídá látce, která má teplotu asi 60 000 Kelvinů, 60 000 stupňů. A tady vidíme, jak může vypadat taková sluneční protuberance. Když se na ní podíváme, ovšem ne proti slunečnímu disku, ale za její okraj. Ona je vlastně osvětlována zářením, které přichází ze spoda u Slunce, a to záření je rozptylováno do stran, proto ji vidíme proti tomu tmavému vesmírnému pozadí. No ale když je potom promínuta na sluneční disk, tak je tmavší. A opět tady máme ty aktivní, tmavší, světlejší oblasti, které souvisí s jakýmsi ohřevem. Můžeme se dostat i dále v té ultrafialové oblasti, to je zhruba 1 000 000 stupňů,
tady máme milionstupňové plazma a tady si prostě povšimněte, že takovou typickou strukturou, kterou tady vidíme, je v podstatě smyčka. Nebo takové blásky. Já vás vrátím tady v tom na střední školu do hodin fyziky, kdy nepochybně jste dělali pokus s tyčovým magnetem, kdy se vezme tyčový magnet, přesto se přeložili z papíru a rozhodí se železné piliny. Ty železné piliny tam nezůstanou prostě jen tak náhodně rozložené, ale udělají takové krásné smyčky, které mají zvítelné takové siločary magnetického pole. Takže smyčka je typický útvar pro magnetické pole a tady skutečně vidíme všude. To naznačuje, že ta sluneční atmosféra je neskutečně provázaná magnetickým polem, a to magnetické pole hodně ovlivňuje to, jak slunce vypadá a funguje. Když se posuneme do rentgenové oblasti spektra, tak se nám začne ztrácet rozlišení. To je proto, že rentgenové záření je velmi těžké zachytit na detektoru. Musí na to být sofistikované přístroje, tam už nelze v podstatě udělat jakoby fotoaparát pracující v této tvrdší rentgenové oblasti spektra. A proto se nám trošku zase ztrácí rozlišení, ale je vidět, že tady jsou opět nějaké oblasti smíškovité, které souvisejí s činností v magnetických polích. A poslední rentgenový snímek, který zde mám, je takovýto, to je snímek, který byl pořízen na stanici Skylab, která byla aktivní na konci 70. let minulého století, nebo 70. let minulého století. A opět tady vidíme, že v té rentgenové oblasti spektra můžeme spatřit v některých případech poměrně velkou protuberanci. Znovu připomenu, průměr slunečního disku je 1,5 milionu kilometrů. Ve srovnání s těmi našimi zemičkami, by se jich tam vyšlo také 110 napříč, takže tady vidíte, že sluneční protuberance jsou docela velké útvary. Nedá mi to, abych ještě neukázal slunce takhle. Ten obrázek slunce vlastně chybí. To je úplné sluneční zatmění, kdy dojde k tomu, že náš měsíc, náš souputník, shodou okolností má zdálný rozměr stejný jako zhruba stejný jako je rozměr slunečního disku a tím pádem, když dojde náhodou, řídí to fyzikální zákony k tomu, že se ten měsíční disk nacíne na ten disk sluneční, tak ho zastíní. A my potom můžeme pozorovat vnější oblasti sluneční atmosféry, takzvanou koronu. A opět tohle můžete vidět na vlastní oči, když budete mít štěstí, nejvyšší příležitost je v roce 2026 ve oblasti Středozemního moře. A opět vidíme struktury, které odpovídají magnetickému poli, smyčky. Smyčky a takové lásky. Takže celý ten prostor je nějakým způsobem vyplněn magnetickým polem. Toto byly snímky, takže my můžeme pozorovat takové krásné snímky z různých oblastí spektra, ale dneska je výhodou to, že my můžeme mít dispozici přístroje, které takové snímky pořizují neustále, jeden za druhým. A tím pádem můžeme si stavět sluneční filmy. Takže já tady mám dvě takové ukázky, jak může vypadat dynamické dění ve sluneční atmosféře. Toto je pohled v ultrafialové oblasti spektra, kde vidím jako prázdnější místo, říká se tomu kavita ve sluneční atmosféře, ke které vede filament. Tady je kavita druhá, druhý filament. Někteří lidé tvrdí, že tady v té oblasti je schovaná maskovaná kosmická loď, která tankuje vodík ze slunce. To jsou zejména ti, kteří tvrdí, že Země je placatá. A tady bych chtěl jenom poznamenat, že stejně jako když je řidič na benzínce neopatrný, tak může občas způsobit explozi benzínky, tak tento pilot byl taky neopatrný a způsobil explozi svojí benzínky. Takže vidíte, že došlo k vyvržení toho filamentu, který spojoval tu kavitu, to je proto, že se to nás nestavilo. Mnohem větší vývrh filamentu, poměrně známý snímek, je vidět, že máme sluneční filament. A povšimněte si, že jak běží ten čas, tak dochází k jeho růstu, destabilizaci a tento materiál utíká do meziplanetárního prostoru. A vidíme, že tady dochází k různým dalším jevům, je to tzv. Erupce a povšimněte si, jak je ta sluneční atmosféra provázaná tím magnetickým polem, tak když dojde k něčemu v jedné oblasti, tak to zdaleka neznamená, že to skončilo. Ale dochází prostě k ovlivňování těch sousedních oblastí. Vždycky můžeme nějaký zážit ještě na nějaké slabší reduce. Takže slunce prostě je magnetické a ten sluneční magnetismus je pro nás nějakým způsobem důležitý. My mluvíme o tzv. Sluneční aktivitě a ta sluneční aktivita vlastně způsobuje, že slunce jako takové není stálice, je to proměnná hvězda. A je to jenom otázka nějakých detekčních limitů. A zatímco ta jeho proměnnost v té optické oblasti spektra je velmi malá, je to méně než procento, je to dokonce méně než promile,
tak v té třeba rádiové oblasti spektra nebo rentgenové oblasti spektra je to mnohem výraznější. Jsou to desítky, v některých případech i stovky procent. A jednoznačně platí, že kdyby tu aktivitu slunce nemělo, tak by bylo vlastně nutné. Tím nejvýznamnějším projevem sluneční aktivity jsou tzv. Erupce. Erupce nemusí probíhat jenom ve spojení s filamenty, byť si myslíme, že ty filamenty do toho vždy nějakým způsobem vstupují. A v případě, že jsou teda, tam jsou jakési smyčky magnetické obaly, jsou vyplněny ty plazma, tak mluvíme o tom filamentu a někdy tam prostě jsou přítomny, ale to plazma tu není. A jak vypadá ta erupce, kdybychom se na ní dívali pohledem z vrchu, tak to vidíme například tak. Máme tady oblast dvou slunečních skvrn, jsou to dva opačně orientované magnety v tomto případě. A když dojde k zářivé sluneční erupce, tak náhle vidíme zjasnění, které souvisí s tím, že někde nad tou oblastí, ve výšce, došlo k takovému přepojení magnetického pole, což znamená, že se tam uvolní velké množství energie. A ta potom může směřovat směrem k nám, do toho meziplanetárního prostoru, nebo směrem dolů, ve formě částice. Když ty částice narážejí do atmosféry, která je pod nimi, tak dochází tady k tomu ohřevu. Je tam jednoznačná souvislost s těmi slunečními skvrnami. Je vidět tady na tom videu, kde vidíme přeložený snímek fotosféry, poměrně komplikovaná oblast slunečních skvrn. A když je přesto přeložena ta ultrafialová oblast, tak náhle vidíme, že je tady ty skvrny a tady byly skvrny, jsou vlastně nějakým způsobem propojeny krzevá smyčky magnetického pole. Tady je přeloženo několik ultrafialových kanálů a barvy jsou zvolené tak, že bílá znamená teplejší, zatímco červená znamená chladnější. A tady vidíme vlastně postupnému zážehu sluneční erupce, které na té slunci opravdu dochází, formování erupčních smyček, velmi horkých erupčních smyček a postupnému vlastně celému zjasňování té oblasti, takže tam skutečně dochází k velice intenzivnímu uvolňování energie v nejrůznějších formách. Teplota v těch slunečních erupcích může dosáhnout několika, možná desítek milionů stupňů. Tak, tady je mimochodem opět vidět, že vidíme nějaký výlon směrem do vyšší atmosféry a je to teda postupně se propojováno, tady vidíme, že se opět něco stalo s těmi dalšími oblastmi. Tohle má svoji souvislost také s naší Zemí. My potom mluvíme o existenci takzvaného kosmického počasí, takže tady na tom propagačním videu je vidět, že na Slunci může dojít ke vzniku sluneční erupce, při které, já to budu takhle stopovat, ale to nepanuje dobře, může dojít právě k uvolnění toho velkého množství materiálu směrem do kosmického prostoru. A mluvíme o zvané výlonu hmoty do sluneční korony a toto je materiál, který pochází ze Slunce, obsahuje několik miliard tun hmoty, která je relativně teplá. Ta teplota je jsou desítky tisíce stupňů a postupně, a ten tvar je nějaký způsobem do sebe nějaké uzavřený s pomocí vlastně magnetického pole. Takže ten letí tím meziplanetárním prostorem a může letět opravdu daleko. Jsou dokonce známy sluneční erupce a spojené s výlonem hmoty do korony, které byly zaregistrovány až za hranicí, kde ubíhá ta klasičí planeta Pluto. A tady opravdu prochází celým systémem slunečním. A samozřejmě zajímavé věci se dějí v okamžiku, kdy tento oblak plazmatu, slunečního plazmatu, materiálu se dostane do blízkosti naší Země. Tady máme Zemi, která chudák čeká tady na úder výlonu hmoty do korony, jenže ta Země není úplně nechráněna. Je to i naznačeno, Země má své vlastní magnetické pole. To víme velice dobře, protože pokud chodíte prostě s buzolou, tak vidíte, že ukazuje střelka neustále k severu. To je důsledek toho, že Země má magnetické pole, které vypadá zhruba takto, je takové jako dipolové, skutečně už poměrně uspořádané, připomíná to, co známe z fyziky z těch pokusů s Tychovým magnetem. A to magnetické pole má tu vlastnost, že sluneční plazma má v sobě velké množství nabitých částic, protože je horké. A nabité částice se přítomnosti magnetických polí prostě nemůžou pohybovat, jak chtějí. Jejich pohyb napříč tím polem je prakticky zakázán, takže co oni snaží, oni jsou vlastně tím magnetickým polem nějakým způsobem odkláněny a dostávají se mimo působnost naší Země. Takže magnetosféra zemská funguje v podstatě jako deštník. Ona to není úplně deštník dokonalý.
protože pokud je pod atakem slunečních částic, které přicházejí z toho výronu hmoty do korony, tak na to musí nějakým způsobem reagovat. To je podobně, jako když jdete s tím deštníkem proti velkému větru. Tak ten deštník taky to tlačí proti vám, to buď to udržíte, nebo prostě ne, jdete na druhou stranu. A v tomto případě ta censká magnetická strana se chová v podstatě velice pružně a dochází k jejímu smršťování na té návětrné straně, ale může docházet i k tomu, že ona to vlastně do jisté míry trošku vzdá. A když to vzdá, tak se ty silokřepky přepojí na druhou stranu a ty částice sluneční se mohou dostat hlouběji do vlivu zemského tělesa. Takže to jsem nechtěl. Tak já tady... Tady vidíte, že ty sluneční přepojily, no ono se děje něco občas i na té druhé straně a potom sluneční částice mohou vlastně ze zadu být vrženy do zemské atmosféry, srážet se s těmi částicemi zemské atmosféry a vytvářet něco, co je viditelným projevem sluneční aktivity tady na Zemi. Takzvané polární záře. Polární záře jsou jednoznačnými efekty, které v zemské atmosféře vytváří naše Slunce. Oni se nejčastěji vyskytují v okolí polárních kruhů, ale v případě, že je sluneční aktivita výrazně zvýšená, tak se dostávají i mnohem níže. Dokonce mohou být občas pozorovány i tady v Čechách. Takhle to vypadá, když polární záři fotí amatér, jako já. Takhle to vypadá, když ji fotí profík. Miroslav Grupiller je významný český vlastně fyzik nebo matematik, který je odborníkem na zpracování obrazu a je schopen pořizovat snímky tak, jak odpovídají vlastně pohledu polým okem. Takže toto byla polární záře, která by měla v Brně, to je ještě poměrně jižně. Pro ty z vás, co znáte oblohu, tak tady vidíte poměrně ještě velký plus. No, takže vidíme, že tady je polární záře takhle zelená, tady jsou červené, no nebo to může vypadat taky takhle. No, takže i tohle to můžeme vidět u nás v Čechách a ta pravděpodobnost nebo šance zhruba tak je řekněme 10x za 10 let. Když je zvýšená aktivita, je to častěji, když je snížená aktivita, je to méně často. Tak to jsou ty pěkné dopady sluneční aktivity na naší Zemi. Oni jsou občas i některé nepěkné a to takové, že nějakým způsobem ovlivňují technologické prvky, které tady na Zemi používáme. Největší problém pro ty technologické prvky, které tady máme, je vznik indukce napětí na dlouhých vodičích. A těmi dlouhými vodiči myslím například energetické sítě, nebo signalizační sítě, nebo dopravníky tekutin, čili ropovody, plynovody a podobně. Na ní se indukují elektrické proudy, které nejsou až tak úplně veliké. Jsou to třeba řádově desítky, maximálně stovky ampér. Ale jejich vlastnost je taková, že jsou v podstatě stejnosměrné. A stejnosměrný elektrický proud, když se spojí s tím střídavým, který v té rozvodné síti například je přenášen naprosto běžně, protože nám teče až do zásuvky, tak už to způsobuje problém například v jádrech transformátorů. Ty transformátory jsou problematické, protože může docházet až k tavením a výpadkům. Ovlivňuje rádiové spojení sluneční aktivita, ovlivňuje navigace. Přesnost navigací klesá, třeba GPS, která má vypadanou přesnost kolem pár metrů, tak se může dostat až na nepřesnost několik stovek metrů. To vás ještě pořád dotáhne od Prahy do Brna, ale už to může být problematické pro Může to být problematické pro naprosto kritické technické prvky, jako jsou třeba těžební plošiny. Způsobuje falešné signály, ale tím se třeba věnovat nebudu, ale může vyvolávat i zvýšené radiační riziko pro letušky a piloty. A tady proto jsem si připravil citát. Je to citát z knihy Paměti starého práškaře, které psal Jan Jurečka, který popisoval své zkušenosti co by dopravního pilota. A on tam přímo říká, s vládou mám ještě jeden zážitek, na který se nezapomíná. Vraceli jsme se v noci z Berlína a před Fajerskými ostrovy nás obklopila polární zář. Vypadalo to, jako bychom se prodělili obrovskou sušárnou se žlutozelenými prostěradly, které okolo nás vlají ve větru. Celé to divadlo trvalo přes 2 hodiny, nemohl jsem se toho nabažit. Ráno při snídaní hotelu jsem to vyprávěl kolegům a Pavel Don Dukáty povídá, ty trouku, ty jsi byl za tu noc tak 5x na regionu, ty budeš svítit ještě v důchodu. Takže vidíte, že ty piloti to nějakým způsobem si uvědomují. A vlastně největší takovou událostí, která došlo v minulosti, která jednoznačně souvisela se Sluncem,
byla takzvaná Carringtonovská událost z roku 1859, kdy amatérský pozorovatel Slunce Richard Carrington zakresloval oblast slunečních skvrn a během toho zakreslování si povšiml, že nálezem tam zjasnilo takové bílé jako banánky proti sobě. A to bylo vlastně vůbec první pozorování slunečních ruce. Ta ruce byla natolik mohutná, že byla vidět i během toho zakreslování slunečních skvrn. To není úplně běžné. A je to něco, co vlastně považujeme za nejsilnější erupci v pozorovací éře, či za poslední řekněme 400 let. Tato událost byla spojena s geomagnetickou bouří, čili s velmi významnými poruchami zemského magnetického pole v následujících dvou dnech. A ty poruchy byly natolik silné, že ty polární záře byly pozorovány například v Karibiku, což už je hodně budovníků, nebo v Mumbai indické. Byly tak jasné, že zlatokopové ve skalistých horách po půlnoci, kolem 2 hodiny ráno, měli dojem, že začíná svítat, tak začali smažit fazole s tím, že budou teda sbírat ty balonky. Ve městech na východní pobřeží Spojených států, třeba Boston nebo New York, bylo možné ve světu těch polárních září číst noviny, takže to opravdu bylo zjevně poměrně významná záležitost. Z té technologické stránky, tenkrát lidské rozvody ještě nebyly tak moderní, tak tady byla jednostka souvislost s jinou sítí, signalizační síť, telegraf. Telegrafní spojení, vlastně celé Spojené státy byly propojeny telegrafní sítí a ta telegrafní síť, to jsou ty dlouhé budiče, na kterých se indukovaly teoretické proudy. Tady určití svědkové říkají, že z těch telegrafních sloupů sešel jiskry až na zem, tedy ty proudy byly poměrně mohutné. Mnoho z těch operátorů, který chtěli posílat zprávy telegrafní, tak šáhli na telegrafní klíč a dostali prostě takovou ránu, že je to popálilo. Některé z těch telegrafů byly dokonce zapáleny a byly i situace, kdy se operátoři rozhodli na kratší vzdálenosti, prostě odpojit baterie a jeli ten svůj telegrafní biznis jenom na slunce, na sluneční aktivitu. Takže to je jako asi nejsilnější událost, která víme, že k ní historicky došlo. Taková, kterou si opravdu pamatujeme, je událost z roku 1989, kdy 13. března byla poměrně rozsáhlá geomagnetická bouře. Mnohem slabší než ta Carringtonovská, ale situace byla velice špatná pro severoamerický kontinent, protože v oblasti Hudsonova zálivu, v provincii Quebec, to je plošně asi třetina Kanady, došlo, já jsem si do nedávné doby myslel, že to je vlastně první rozsáhlý kolaps energetické sítě způsobí naším sluncem, ale to není pravda. Je to první, který je velice dobře zdokumentovaný všemi možnými prostě pozorováním, měřením, které máme k dispozici. A došlo k tomu, že během asi 90 sekund tady v té oblasti nesvítila ani jedna žárovka. Kompletně se prostě rozpadla ta distribuce elektrické energie. Ten kompletní takzvaný blackout způsobený naším sluncem trval 9 hodin. 9 hodin v březnu třeba v Montrealu v té době úplně velice moderní elektrické topení, takže tam byla docela zima. A v některých místech, těch vzdálenějších, ten blackout trval až 2 měsíce, než se k ním energetici dostali a vlastně dokázali přifázovat ty lokální rozvody. Celkové škody, které tenkrát byly způsobeny, tak byly odhadnuty na 6 milionů tehdejších dolarů, dneska je to zhruba 20 násobek. A skutečně docházelo k významným poškozením těch klíčových zařízení elektrické sítě. Transformátor, zejména. V New Jersey jaderná elektrárna Salem měla elektrárna větší než Temelín, ten její výstupní zvyšovací transformátor měl přenášet více jako 3 MW, měl napětí 500 kV a přes ně proteklo 224 Ampérů těch indukovaných proudů a způsobili to, že se vlastně vnitř toho transformátoru začal tamit. A rozstavil se na to, že ten transformátor byl odepsán v neopravitelném stavu. V těch následujících zhruba 24 měsících po této události jenom na tom území severoamerického kontinentu došlo k havárii 12 klíčových zařízení. Takže to je taková jako událost, která nám ukazuje jednoznačně, že to slunce nám může pěkně pozlobit. Co je tento snímek? Tento snímek je zveřejněn až nedávno, je to snímek ze štěvinovační družice, který ukazuje snímek ve viditelné oblasti spektra. Tady vidíte svítící Spojené státy, toto jsou polární záře a temná Kanada. Zlí jazykové říkají, že tady v oblasti velkých jezer byla jedna špatně nastavená pojistka na vyšší hodnotu, že by byla nastavena tak, jak měla být, tak to projevilo celé Spojené státy až na jich. Co já na tom pravdě nevím, ale ty analýzy jsou takové.
Takže já musím konstatovat, že slunce je velice zajímavé a určitě se vyplatí studovat, protože svojí aktivitou nás teda ovlivňuje víc, než si myslíme. Jeho vrtochy by nás mohly ovlivnit víc, než asi chceme. Je pravdou, že ty události srovnatelné s tou karitonoskou jsou statisticky velmi málo časté, řekněme jednou za 100 let. Ale je to statistika malých čísel, to je něco podobné, jako je to s povodněmi. Stoletá povodně neznamená, že když vás to vyplaví letos, takže máte 99 let pokoji. To znamená, že když se udělá dlouhodobý průměr zhruba jednou za 100 let, vás to může potkat. Takže my vlastně nevíme, kdy nás to takové čeká příště. Problém je v tom, že se tomu nelze účinně bránit. Neexistují žádné obrany. Kosmické družice jsou obětovány úplně, tam není prostě šance to žádným způsobem technicky ochránit. Tady na Zemi si můžeme pomoct tím, že změníme prostě operační postupy a v případě třeba rozvodných energií by to znamenalo, že přes tu rozvodnou síť přeteče jenom ten indukovaný proud, ten to tam ono neudělá, už tam nemůže být ten proud, který my chceme v těch zásuvkách. Takže by muselo docházet k omezování dostupnosti služeb. A to není dost dobře možné, protože k tomu je potřeba znát poměrně dobře naši předpověď aktivity a toho, jakým způsobem ty události asi budou vypadat. Protože my můžeme sice varovat, že může dojít takové události, ale naše předpovědi nejsou dost přesné a je tady taková obava, že by to mohlo dopadnout jak v té bajce, kdy kluk hlídá ovce a furt chodí do vesnice a říká, že jde vlk. A ten vlk furt nejde a když ten vlk opravdu přijde, tak už tomu nikdo nevěnuje pozornost a pak vlk sežere mimo ovce i kluka. Takže to je moje poslední poselství. Slunce se určitě vyplatí i nadále studovat. A já vám děkuji za pozornost. Možná máme nějaký čas na to.